vás, páni policisté. Já se vám musím přiznat, já jsem celostátně hledaná osoba, Roman Smetana. A proč má jít Smetana do vězení? Před 2 lety na protest pokreslil 30 předvolebních plakátů v městských autobusech. V připsaných sloganech politiky označil za zloděje a lháře. Oni kradou miliony a miliardy a nikdo je nemůže odsoudit, nikdo je nechytne. A on namaluje takový ťambrlíky, jde do vězení. Chlapi, já se vám omlouvám, že to padlo zrovna na vás. Tak normálně, uděláme teďka delegaci a budeme tvrdě žádat, ať toho chlapa pustěj. Tady jde přece o nějaký princip. Zdravím vás, pane Nečasy, jmenuji se Roman Smetana. Připadá vám, že já patřím do vězení. Připadáte si teď ohrožen? Z čeho bych se měl napravovat? 15 minut mého života jsem vám věnoval, jo? My vám taky.